jo, když už jedu. Někdo by řekl, dneska je ale hnusný počasí. Ale někdo by taky mohl říct, juj, to je dneska ale dramatické počasí. No jo, když už jedu. Bude upgrade, je nějaký upgrade, děláme velkou věc, ale mezi tím jsme udělali malý upgrade. Tak se pojď podívat, pojď. Hej, no tak kde jsi? Teď říkám, pojď na ten upgrade, ne? Co tam stojíš? Pojď. Tak, přemístili jsme se do mého počítače. Od mikrofonu je určitě zdravý Robert Koppel. A mám pro tebe dneska takový menší upgrade, ale pro někoho může být důležitý a hlavně ti na konci řeknu, co chystáme na příští dny. Takže určitě vydrž až do konce. Prvním upgradem je to, že když půjdeš do nějakého příspěvku nebo do pomoci a nebo do nějakého daru a dáš semka nějaký komentář a teďkom já ho dám uložit, samozřejmě můžu přidat i obrázek, ale to už jsem ukazoval minule, tak novinkou je, že ten komentář můžeš smazat. Ano, smazat komentář a pro všechny se tady objeví hláška, že uživatel svůj komentář odstranil. Takže to je první věc, kterou můžeš udělat a když potom půjdeš takhle do zpráv a klikneš tady na smazat zprávu, smazat, tak se ti samozřejmě taky smaže. Uživatel tuto zprávu smazal. Tak, to je všechno, co se týče novinek, které jsou vidět. Samozřejmě tam je mnoho toho, co není vidět a hlavně toho, co chystáme na příští dny. A to je už o dost větší upgrade. Než vám to řeknu, tak bych měl upozornit, že od 1.3. se tady opět zdražují investice a ke konci dubna už je úplně rušíme. Tady z této nabídky prostě zmizí. Bonus snů už nebude veřejně k dispozici. Takže kdo chcete ještě za dobrou cenu, tak udělejte objednávku hned teď. Zaplatit můžeš v březnu. To, co teď připravujeme, je, když přijde někdo novej, tak aby se mu zde objevila uvítací stránka, která mu vysvětlí, kam se to vlastně dostal a co tady děláme. To je taková ta nejslabší stránka, kterou jsme do dneška tady měli, protože i když je J-Coach podle mého názoru a vašeho názoru skvělej, tak ne každej mu porozumí. A je určitý procento lidí, kteří když hned neporozumí, tak odchází. A proto chystáme uvítací stránku, říká se tomu landing page, která vlastně mu vysvětlí, kdo jsme, co pro něho můžeme vlastně udělat. Další, na co se můžeš těšit, je změna menu tak, že J-Coach půjde pochopit už jenom z toho menu. Na to se hrozně moc těším, protože se ti to bude určitě 100%, bude to nejlepší menu, jaký jsme kdy měli. No a na čem pracujeme teď? Opět půjdu do toho menu, půjdu do pomoci. No a tady chystáme podporu důchodců, dlouhodobou podporu důchodců a samoživitelek. To znamená, že buď požádáš o vyšší důchod, protože jsi důchodce, nebo požádáš o finanční podporu dlouhodobou, protože jsi samoživitelka, nebo adoptuješ samoživitelku či důchodce a budeš ho dlouhodobě podporovat, byť jen 100 měsíčně, tak tomu důchodci to určitě pomůže a tobě to buduje tady ve tvé vizitce pověst a připravuje tvou vizitku na situace, kdy třeba ty požádáš o pomoc, nebo třeba o zakázku, nebo o vyšší důchod. Tak určitě je dobrý pro toho, kdo nemá čas, zadat příkaz nějakému důchodci nebo samoživitelce, aby ta pověst toho, kdo dává zpět, se ti tady vytvářela. A mohl si do budoucna získávat lepší dary a podporu a zakázky a tak dále. Takže to je to, co se chystá teďkom v příštích dnech. Můžeš se na to těšit. No a já se jdu teďkom s tebou rozloučit ven. No tak jo, tak já se loučím a jdu se projít do dramatického počasí. Čau.